Matuši, asi se shodneme, že dneska spíš než přesvědčuje vítězství, byl to spíše ubojovaný výkon. Tak určitě se na tom zhodneme, jsou to všechno těžké zápasy ubojované, ale jsme rádi, že jsme to dneska takýto těžký zápas, taky dá se podat boj a jsme to zvládli. Potvrdilo se, že takovéto zápasy ukazují sílu toho týmu. Vy jste dvakrát ztratili vedení, přesto jste se dokázali zase postavit na nohy a otočit ten zápas zpátky. Určitě ano, jako hovoríte, jsme dvakrát to vyrovnali, ale hneď po chvíli jsme se dokázali dostat do vedení a jsem rád, že takto ukazujeme, jaká je naša síla. Myslím si, že je velká a můžeme jít daleko, když budeme takto hrát. Ty se často dostával do křížku s hráčem Olomouce. Byl to třeba, je to i tvůj takový úkol, trošičku se jim dostat pod kůži a vrátit jim to, protože oni takhle to zkouší a hrajou vlastně taky tak. Tak nenazval bych to, že to je úplně moja úloha, ale aj o tom to je, o tých súbojoch okolo brány, o nejakých možno podpichovačkách a určite si nič nenecháme a vždy budeme stať pri sebe, keď sa niečo takéto bude diať. Může to dnešní vítězství třetí vám trošku ulehčit i do toho zítřejšího zápasu, že budete hrát trošku lehčí hlavou, než kdybyste do toho šli za stavu 2-1 na zápasy? Tak možno trošičku ano, ale musíme se soustředit na zápas jako každý jiný. Určitě hned na prvé střídání se soustředit do toho zápasu, že chceme vyhrát a já věřím, že to ukončíme.